Dneska se nacházíme v Předměřicích nad Labem na krajském finále Saptera Cupu turnaje dívek. Aktuálně tu máme 6 družstev pozvaných, tedy bylo 10, přihlášených bylo 10, ale nakonec i vlivem koronavirových opatření dorazilo 6. Nic to nemění na tom, že holky přijeli natěšené, dávají góly a myslím, že si hru užívají. Určitě velkým zpestřením pro ně je i střelecká soutěž, kde zkouší své dovednosti, a já doufám, že vítězům turnaje se bude dařit i v dalších kolech. Za mě je Saptera Cup hrozně super turnaj, protože turnaj mezi středními školami je podle mě hodně ceněný, hlavně mezi hráčkami. Myslím si, že to je hodně motivující pro to, aby hráči se zajímali o florbal. Můžeme přivést i nový tváře prostě do klubové scény skrz školní turnaj. Turnaj je super, jsme rádi, že si můžeme v této covidové době zapinkat a nemusíme sedět v lavicích. Dneska se nám daří a vypadá to, že se dostaneme i do finále, takže to bude asi povedený turnaj. V dnešní době bereme tady ten turnaj velmi jako příjemné zpestření výuky. Vzhledem k tomu, že se v této pandemické době spousta tady těch akcí ruší, tak jsme určitě rádi aspoň za tady ten florbalový turnaj, který se tady dnes odehrává. Jo, je to super. Užívám si to hlavně proto, že jsem dlouho takové žádný pohár nehrála. Je to fajn, zatím jsme oba dva vyhráli zápasy, hráli jsme zatím dva. A jsem zvědavá, jak to bude vypadat dál. Je jedno, jak to dopadne, hlavně, že si můžeme zahrát. Vstupem do dalšího kola Saptera Cup se stává Gimpl Trutno. Tak, krásná jízda, děkuji moc, že jste přijeli. Tady si dávám diplom, tady máte. A tady zase od sponzora každá tašku a míček. Tak jo, já vám tímto děkuji moc ještě jednou, že jste přijeli. Doufám, že jste si to užili a přeju šťastnou cestu domů.